Ahoj kamarádi, já vás vítám u nového krátkého videa, ve kterém si ukážeme tu nejlepší past na slimáky. Já už jsem jedno video vydala na svém kanále, najdete ho tady a můžete se na něj podívat a do komentáře jste mi psali, že vám nejvíce funguje pivo. Ať už pivo ovocné nebo pivo obyčejné, jenomže tohleto pivo sice funguje, ale má jednu velikánskou nevýhodu a to tu, že přitahuje slimáky i ze vzdáleného okolí. Takže pokud máte třeba malou zahrádku a kolem vás jsou všude sousedi, tak natáhnete slimáky i od sousedů. Protože to pivo je pro slimáky prostě lákavé, voní jim, chutná jim a nějakým způsobem je k sobě prostě přitahuje. Abychom se tomuto vyvarovali, tak použijeme něco úplně jednoduchého, něco mnohem lepšího a jednoduššího, než je právě třeba to pivo. Pojďte se na to se mnou podívat. Bude vám totiž stačit úplně obyčejné prkno. Prkno si jednoduše na večer umístíte takhle mezi záhony a slimáci tam v noci zalezou a ráno, když to potom odklopíte, tak tam budou přilepení. Já tady mám na záhonku prkno celou dobu, tamhle dole u jahod, tak se tam teď skočíme podívat, jak to vypadá po ránu. Tak, a jak jsem říkala, tady je můžete vidět. Jednoduše je pozbíráte a zbavíte se jich, jakým způsobem budete chtít. Někdo je odnáší na jiný pozemek, někdo je zamražuje, někdo je solí, což samozřejmě nedoporučuju, protože to je hodně nehumánní. A další taková rychlá smrt je třeba donést je indickým běžcům. Pokud nemáte indické běžce, tak zkuste sehnat třeba někoho, kdo je má, určitě někdo ze sousedů třeba bude mít. Tohle je tedy jednoduché, efektivní řešení, je to levné řešení. A pokud nechcete na své zahradě používat chemii, tak je to dokonce jedna z nejlepších možností, které jsem kdy zkoušela. Pokud se vám tyto rady líbí, budu moc ráda za like, odběr tohoto kanálu, pokud ho ještě nemáte. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa, které vychází minimálně jednou týdně každý pátek. Mějte se moc krásně. Ahoj!